When you want nothing, it's a little bit. Šanovej trailer na vetřelce. Byl ten finální, a ten už je už včera nebo předevčírem. Ten je pěkně zbytečný, už je hodně spoilerovaný. Nechceš dát kokain? Ne! Kokain je to jediný, co nám Feige zakázal! Bílá paní na jukání? Ne, znaj všechny slangy, maj seznam! Kokosy na sněhu? Ne! Chceš postavit sněhuláka? Chci! Ale nesmím! Horiz! Ne, chat, prosím, ne. To no. Pič. Ty vole, kdybych projítnul tou dírou, tak budu za největšího frajera. Bych byl doslova jak Maverick, kamaráde. Dobrý, může to přestat vzít. Může přestat! Ať drží píču, ale drží píču. Já to neslyším, neslyším to. Kompletecky jako míče, můžeš se mi šťourat v tíče. Už šukej, celý ho tam nastykej. O, krásný umístění, to mi zlepšilo náladu hnedka. Ty píčo, tohle je vylodění v Normandii, kdyby Nátskové používali traky. Ale to prdele. Papa. Ty píčo, čet, nový top donor Zoolander. Můžu dostat dvojité V pro Zoolandera? Čau, protože hodně z vás ještě nevidělo můj novej 2024 top dono balíček, který je k náhledu na Real Geek stránce, na vykřičník box v chatu. Jste neviděli, jak neuvěřitelně cool je? Tam jsou český věci, ručně šitý ze Zlína, půl litříčky, Mad Monk Limited Collector's Edition, sběratelský box od stejné firmy, co dělala Bráškovicu. Ne, fakt, jakoby. No a? Jak no a, chat? Doslova to je nejvíc cool box. Nejvíc cool box na české scéně. Bez srandy. To ani Pavel to nemůže rozporovat. Herdin má lepší. Že Herdin doslova, ty vole, vaše top don nebude zobrazený na streamu, nikdo nebude znát vaše jméno, dostanete nula fyzických itemů a Pavel vás dost možná pravděpodobně ani nepřečte. Jak je to konkrétně lepší, chat? To je krásný umístění, vole. Fucking Jesus! Děkuju ti moc, pane. A? Co to kurva je? Ty píčo, ty musíš přeskočit tím.
ty musíš přeskočit, ty musíš přeskočit po jako odpálený nákladák. Ty kokot. No tak to je mrdka tenhle level. Ne! Takhle chodil můj děda do školy, to je frajer. Už jsem dělal kolik, 5 skoků v řadě, které jsou v pohodě. Volání času by se hodilo, ale no hate. Zvládnu to i bez něj a ukážu tím svoji pozici alfa samce. Kdo je majitel hry? Kdo je majitel hry, chat? Kdo je majitel hry? 0 zpovalení, 100% platformová preciznost. Boing, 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 boing. Easy pod 100k, baby. Pochybovači. Utřeli zase. Pochybovači sklidili velký tučný elko. Přímo z mýho rozkroku nabraný. Co to? Trachy jedou po rychlý lince. Rychlá linka Miami! Bro, oni, co to bylo? Proč se rozsekali? Co už jsem říkal, že dneska je v točale Red 3x Resident Evil 4 Remake, což je doslova jedna z nejlepších her minulého roku. Zmínil jsem se. No a? Jak no a? To je důležité sdělení. Čeho jsem se zmínil, že dneska vyhrál Slovan svůj první ligový zápas. 3-1. I když na něj byl kurz asi 2,5 nebo tolik. Snadný praky. Co jiného umíš? Koho zajímá Slovan? Ha! Bruno napsal prostě. Prostě ty vole, je doslova Spartán a dostane bídu už v říjnu. No jo, už se těší. Teď jsem si koupil Hades a je to mega bomba. A teď ta nejlepší zpráva, má to i dvojku. Ty pič. To zajímá fotbal. Jsi 2 miliardy lidí na planetě nebo jak něco. Není dvojka pořád v Early Accessu? Je, ale i ten Early Access je asi na 20 hodin. To je píčovina. Drž to momentum! Ty jsi pičus. Ty piču. No jo. Kardinále, díky za stovečku.
Gordon, díky za 50, Weber, díky za 4, Kronáku, díky za 100, Tonere, díky za 125, Kenny, děkuju za 2 kilečka, děkuju. Osm, level 88. Kde je Landa? Co s ním udělali? Galactic Football je lepší jak IRL Fočus. Aha. Čet, co mi řekne dalšího, že Rocket League je lepší jak Slovan? Učeleros. Jojo, chat, to, že jsem přidal emotikon jojo, neznamená, že mě s ním nebudete mrdat, ok? Další žlutý emotikon, nějakého goofy ass obličeje. Je to kromě, popozený spíne, jdem. Jojo, všechny mapy jedu jako absolutní frajer. Ty jaký trouby, proč ty traky, trouby jako auto a ne jako traky, to nechápu. Píči, já jsem si omelem, ejakuloval jsem nákladňák. To jsem příliš zrušen. Neujížděj mi furt, ty svině rychlá pružná! Jo, to bude takový relaxíček u té šínské hry, chat, po tomhle. Už mám, už tenhle level nechci ani vidět. Oh shit. Real game, no gimmicks. Ty si děláš. Bro prostě jedna hrál 4D, ty vole, upload do toho media shareu, aby vyjebal s lidma, co mají slukátka. Ne, já udělal tu stejnou chybu zase. Kámo, takhle se točí hlasy v mojí hlavě v průběhu dne. Schizo. Ty pičo, jsem edgenul. Okay, dobrý, jsem retard. Kámo, tohle je, kdyby Eminem skákal okolo tebe, 300, prostě, no má je, o 360 stupňů, kdyby stál někde uprostřed, ty vole, a on skákal okolo tebe na pódiu. Ale každý 3 sekundy ho někdo přesunul o 50 metrů. Bro se teleportuje. Fuck you, Debbie! Ty pičo! Já jsem měl to momentum, ale ono to je tak rychlý, já ho prostě neudržel. Já ho prostě neudržel v rukou. Proklouzlo mi to mezi prstama. To je sračka. When I'm back! Because there's a lot of
Zní to jak komár lůl. Ty vole, ne asi. Vítá okolo mě bílej komár, ty vole. Asi to je krvinem. Ok, dobré, já končím po dnešku. Vypínám stream chat. To nikdy neudělám. It's over, you are too old, let go. To řekl Trump Bidenovi dnes. Mu to zašeptal a MFR složil. Já to nestínu. Je to čouver. Čet, já to řeknu. Čet, já to řeknu. Já to řeknu. Podle mě by měl místo Bidena nastoupit Bernie Sanders a vyzvat Trumpa, aby v Americe mohl být free healthcare a zdanění miliardářů 50%. Čau, tady je reakce na rohlík a kečup. Aha. Ty píčo! Tef, prdeli. Přál bych si Michelle Obamovou. Dobře, a koho tady jakoby v chatu zajímají tvoje masturbační fantazie? Večer všem. To teď jako nechápu. Takhle tam doletím. Takhle tam doletím. Jako Maverick. Hraješ to ještě dneska? A se snažím, ale ta hra je těžká, co ti jako na to mám říct? Bitch. Dobre, když teď nebudete mluvit, tak to dohraju. Yes! Yes! Prolítnul jsem, ty pičo, čum na to skóre, bro. Kdo je tej pi? Kdo je Tom Cruise? Prosvištěl jsem. Na zvukovou rychlosti je vstříhačka. Bam! A vybombardoval jsem po cestě čínskou základnou. A? A? Omgne, kolik to má levelů foha? Videohra, když má levely, aby opodstatnila svou cenu. Oh no! To je píčovina tohle se strejfování. Kámo, to nejde. Proč mám jeden z vás
Proč mám být taky sráč? To je sračka. Ok, tenhle level mě reálně sere, ale fuck sere. To nejde ani sám přistříknout. Ten stříkanec to prostě vždycky trefí blbě. Jojo, slabý, chápeme. Dobre. Neoznačujte mě v kombinaci s tím emotikonem. Mám nějakou úroveň. To mě jak trefilo, můžeš mi to reálně vysvětlit? Ty vole! Už já to nezvládnu. Tenhle level je ten, u kterého to prostě ztratím. Už to nikdy nezískám. Čet, ticho, nikdo nepište! Dobrý? Ale to bude ty vole, a ty to bude v píči. Тебе поможет. Я тот, кому ты молишься каждую ночь. Yes! Последний левел тоже света. Ты, пичи, тогда нигде. Tohle bude velký rage s malým pérem. Stavačka! Já dělám ty stejné chyby a čekám odlišné výsledky. Jason, you think I'm lying? Fuck you! Ne, jak jsem to mohl? Směju se všem, co jdou dnes do práce. Tak dík, ty zmrde. Pak dík. Já jsem... Mám to. Tak. Čas dohrát na level. Čas se soustředit. Čas mít speed, violence, momentum. The name. Ich bin nicht mehr. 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 Ich bin n
šatě to bude ještě lepší, vidíš to, nebo přijde, že vaše šatě je to. Čet, já nesmím řvát, ale ty vole. Jediný, co teďko chci dělat, je řvát a rozflákat tu klávesnici od desku stolu. Tady je ten double jump? Jo. Tady je taky? Ne. Tady je double jump. To co je za pojeb? A já nejsem pupenec, hrním rakena, leju se dnáky. A já nejsem pupenec, ani mrakna. Ještě jedna otázka, jestli máš vůd spolupráci se Samsungem, budeš mít od nich ten Samsung Rally, že bych počkal na tvoje případné hlinu? Přemýšlím o pořízení, když mám doma celou smart domácnost od Samsungu. Já vím! Moment. Začala si takovou velikou cístu do prdele. Aha. Škrábala v píče. Ne, v píče. Bůh ji za to potesnal. Otvoru spadli ji na klíče. Co? Bůh ji za to potesnal. Otvoru spadli. Stavili jsme na krabsku, kradenej si hel. No jistě, že jo. Když jsi špilovat ústav, tak mi polipnul. Ha! Když mě nechceš milovat ústav, tak mi polipnul. Actually založeno. Ocean Man! Já nemám na tenhle level, chat. Já ten level nemám, já prostě nezvládnu. Co skoro měl, byl jsem poklousno. I manželu nebylo tak smutno. Hraje sračka, tak co? Vzali nabít škudáčka. To mele, chat, to mele tenhle ten Mac, co to mě, to mele tenhle wafler. Vzali nabít škudáčka, škudáčka, až nebylo dobno. Z hospody svět se domů vrátil. Teď to dám, first try. Si stihnul tam studáčka, kudáčka, jak mu ženu klátil. Ha? Si stihnul tam studáčka, kudáčka, jak mu ženu klátil. To je v píči, jak tyhle se sejme vždycky. Co je tohle kurva za mindset? Slyšel jsem snad tohu se vzdát? Přesně tak, že to je nějaký pussy ass, beta waves. Mindset. Já jsem Sigma Ohio Andrew Tate Academy Mewing Streak Champion. A dohraju teď tenhle ten level. Jako Maximus Decimus Aurelius. Tam dáka v ruku si hned dejte. Když se schodu padáte, tam dáka si hned dejte. Aha. To jsou takové actually docela praktický rady, jako no cap. Skoč po hlavě do hajzlu a si plopce. Kamu! Skoč po hlavě do hajzlu a si plopce dekle. To vlastně. Štěpánský ulici leží a v půlsku. Zapřela si mámila, rozbila do prdelec. Prosím. Začela si bábila, rozbila to.
Let's go. Let's go. Ty vole! Nejdu zpátky, země láva. Čau, ne. Jak se ti dneska skáče? Teď jsem doskákal. Proč bojí TV? Teďka je poslední... Jo, peklo, peklo je finální svět. Peklo je finální svět. Ty víš, o čem na ty paroháče. Ha? Satan na mě chce sáhnout! Kámo, mě doslova Satan osahal a já umřel. Ulož potom na kopíruj. Tak to bylo absolutně sweet, viděl jsi to? Satane, pojď mrdat. Absolutně sweet. Tohle byla gamba. Zemi láva! Baby je sweet jak mango. Prostě kam, prostě Sheen Mikenovka, to je konec. Já jsem debil, já jsem greedy. Já jsem fakt greedy retard. Hello, I'm 48 year man from Somalia. Sorry for my Prosím, I saved my wife for internet. Příliš jednoduché. Děkuju, Evik, děkuju, děkuju. Co to kurva je, jsou pentagramy. Ty pičo. Ne. Ne! Saved! I sold my wife for internet connection for play Counter Strike, and I want to become the goodest player like you. I play with 400 ping on Brazilian server, and I am global elite too. There is no copy paste in my story. Přátelé, dnes si připravíme houbovou omáčku, bez které si podzimní a zimní měsíce neumím představit. Na přípravu potřebujete 1 kilo čerstvých chub, já používám hřib hnědý, hřib kovář a klouzek svíčný, 2 cibule, 5 až 7 lžic hladké mouky, 250 ml 33% smetany, olej, sůl, 15 ml octa, špetku kmínu a asi 20 kuliček černého pepře. Ty jako první musíte houby, takže je vsypte zhruba do 2 litrů vody. Osolte, pepřinujte, přidejte kuličky černého pepře a vařte asi 20 až 25 minut. Do hrnce, ve kterém budete omáčku připravovat, nalejte olej, nakrájte cibuli, přisypte do rozpáleného oleje
a nechejte ze sklovatě. Krásný. Hladké mouky a připravte zásmažku. Uvařeného by předseďte a vnitř sůl vlejte na zásmažku. Jedu to finále jak bůh. Za občasného míchání nechejte zhruba ještě dalších 30 minut provařit. Pokud se vám bude zdát, že máte omáčku ještě řídkou, přidejte do smetany ještě další dvě lžíce hladké mouky a rozkvedlejte. Smetanu vlejte do omáčky a všechno do hladce rozmixujte tyčovým mixérem. Uvařené houby vsypte do omáčky a přidejte ještě 15 ml octa a dochuťte solí. Závěrečné dochucování je zcela ve vaší režii, ale já přidávám k zimnění omáčky ještě kousek. A co je za zvuky do píčky? Sad na talíř a my podáváme tradičně svařeným bramborem. Ty náklad nějaký tady trpí v pekle. Dobrý, no. Ty magure, Brian Adams je tady. Easy. To jde. To mě poser. Ale no tak. Jsou těžký levely, ale jsou po čertech zábavný. Píča. Tedy jednička v pátek odpoledne. No ale jedeš z Brna. Tak už je to Brno, je to peklo. To je celý vtip. Líp jsem ho nepromyslel. Víc nemám. Smějte se. Pište XD. Ahoj. Ty vole, jde to moc. Jdu úplně do setřený kůže. Ale ty kundo. No throw, please, no throw. Yes! Dobré, podstoká furt. Ty já to dohraju fakt, že jo? Co to kurva? Pinwheelové? Tak to už ta hra přehnala. Tak tohle už ta hra im ho přehání. Nejjednodušší level. If nobody understands you, we do. Poslední dva levely. Music for the me generation. Flash FM.
Ty vole, já jedu na řetězu až do pekla. Satané, pojď mrdát! Ne, Sadáme, mám ještě něco na práci. I'm out of subs. I'm out of content. Finální level, do toho actually dohrát, boss level. Jdeme zabít Satana, actual Satan. Let's go. A? To je ale čurášek. Píči, tu musí odskočit na další nějaké, já už nevím kam, co nepamatuju. To je počítačová hra? Ne, to je animace Windowsu, když máš idle obrazovku. Podíš obrazovky, actually. Já než dohraje tady ve Store Radio, tak porazím tenhle boss fight a tím celou hru. Jinak jsou ještě vánoční a halloweenský levely, který nevím, jsem vůbec někdy hrál. Ale... Základní hru bereme tohle. I like to lick lovingly around the outside and then thrust my tongue in the middle. I like to munch it vigorously. I just love the man all over my face. On Friday nights, I just can't stop eating. Znova. Oh my. Let's go. So, yeah. Sometimes I like to wear women's panties and walk around Fifth Street. When you go downtown, make sure you enjoy Rusty Brown's Ring Donuts. It's just the boy next door. I will love him. Come to a cocot. Hey, can I borrow a knife? A deadly curse, a deranged killer, a small town in tears. Knife After Dark, rated R for retarded. Rated R for retarded. Ring Donuts. Jsem pupek Agrelusku, když jsi naposledy viděl nohy Agrelusy. Fresh out of my oven. It's some wing. Ty vole, máš zhruba dva až tři roky zpoždění. Máš zhruba 2 až 3 roky zpoždění na to, aby tohle sto reálně, ty vole, fungovalo. Zkus něco jinačího, ty vole. Ta tloušťka už se vyčerpala, holka už taky, tak zkus něco neokoukanýho, třeba vlasy nebo maturitu, něco takovýho. To by jelo. To by se jen z Paper už to dohraje, takže píču, já teď mám slavu, boss fight.
Take your baby by the hair. Pull her closer, there, there, there. Take your baby by the ears. Play upon the darkest fears. We were so in by yourself. In a dance, all days. We were cool on my eyes. When I, you, and everyone with you, you believe, do, sharing what was true, I say. Let's go. That's all day long. That's all day. That's all day long. Take your baby by the wrist. And in her mouth there's an amethyst. And in her front ooh! We cooked! Dorali jsme, boys. Dorali jsme. We fucking did it! We fucking did it! I love to get flashed. A thank you, DLC. Má to... The real action is right here, baby. Říkám, má to, myslím, halloweenský a vánoční mapy. Vánoční určitě, halloweenský nevím. A nevím, jestli jsem je hrál. Každopádně tohle to jsem dohrál 8 let zpátky na prostě. A tohle je full game. Here's a record that's been never... Ve tři ráno vycházejí v Česku a na Slovensku vždycky.